On si možná zahraje, ale to vypadá. Pomoc! Tak ho záp, ty k***o! No p***i, ty jsi nic netrefil s tou Dianou, já to dám. To je dement, ty vole. Zilean. Grafický update, nebo něco takovýho, že? Irelia má rework a ještě tam je něco. Tak jo, rádem Zileana. A v blind picku, ty vole. Co kdybych to šel na low elo, zkusit. Tak mohl, ne, asi. Ale dáme to na low elo třeba. Takže support Zileana, jo? Jdeme na to. Musíme to zvědavej. Kolik na pivo je teď Irelia rework pro každého špunta, aby nebyla těžká. Já jsem nikdy nehrál Irelia vůbec. Takže ne, ne, že by... Prostě nejsem midař nebo topař, víš co? Nebyl důvod dát i rally. Vím, jak funguje, ale no, teďka už je to jedno. Teďka je úplně jiná, nevím jaká. Ten zkusí Zileana teda. Jaký skin je nejlepší na tahání? Shurima Desert kost. Pod tím turbanem má normálně asi atomovku, ne? Jak je velký. Groovy Zilean, to, co to je? Kurva, to je 480 pixelů, ne? Je ten art. Sugar Rush Zilean, to bych mohl zkusit. Morgana zrovna jako jo? Counterpick, hard counter, hm? Testuješ revorky? Jo, mám změnit nadpis, nebo? Ty, testuju revorky. Dneska v 7 až 9 to vyjde. Aha, Ultimate Spellbook, jo. To asi nebude nějak hrotit, ale... Ale je fajn, že vymysleli konečně nějaký nový mod zase, no. Tak jo, jdem na to, dívej. Co to bude dělat teďka? Co to bude dělat? Jak to vypadá? To je furt stejný, vole. Co to kurva je za skin, vole? Jak má ty ruce, ne, nahoru? To má normálně Zilean takhle ruce? Takhle... Vzadu se mu tam točí, vole, nějaká poklice, vole. Deklu od kanálu. Tady máš, brácho. Ještě jeden. Já má dobrý auto taky, kam tady ten skin. Vise. To vypadá, že to dává víc damage ty auto taky. To je brutálně dobrý. Já jsem měl ten basic skin, aby šlo vidět ten update. Musíme jít asi Dark Harvest, no. Oh, come on, man. Mám to. Get the shit stuck. Auto taku. Pozírám tam damage. Ty vole. To je blázen. A je. Dej, bráško. Pojď, dej mi kill. A kurva. Pojď, auto tak. Nevadí. Já jsem si něco joinknout, ale dobrý. Vzhled, kvěčka. Je jiný, jo, nebo něco. Pičo, 300 normálně s ignitem, vole, jebe ti na hlavu. Dobrý jo, krásně. Kvěj, co mám duši? Kůvám boty, tohle a tohle. No, šel bych asi Dark Seal, ne? Skarner vypadá fajně, ne? Akorát ve hře moc nevidíš. Skarner, ty vole, jako občas ho někdo vytáhne, není to úplně slabý, no? Nepřijde mi úplně slabý. Kámo, co dělá? Můžete mi někdo jako vysvětlit? Nějak logicky. Plus report ADC. 5 výkřičníků, kámo. Vykašli se na jungle, profi support. Všichni hrajou supporty, aj. Já to mám napsaný pod streamem. To jenom vyvolá se furt překvapení, že hrajou supporty. Nějaký důvodu. Kámo, ta Tristana je vyjebaná na tu hlavu. Pojď, to je naše. Chce jsem to zase naflashovat. Šel bych asi Everfrost, no, ať se můžu nějak bránit taky před těma chujama. Kulko, máš už KD? 3-0, no. Jakože se mě někdo ptá, jaký mám KD, ty vole, to se mi ještě nestalo. Ptáte se mě, jakou mám divizi, když je tady na streamu, vole. Ptáte se mě, jak dlouho jsem ve hře, vole. Jestli se mě začnete ptát, kolik mám minionů, ty vole, tak... Pojď, kámo. Ještě jsem si mu aj stihl vysmát, vole. To se dá dělat, no. Kurva, mě trefila, ale. Dobrý. Konečně jsem mohl taky použít úško, ty vole. Má slovo jako kot, pojď, dej mi kill. Yes. Jo, já si má. Kdy tyhle darí.
já se mám. Já se mám, že jsou mé všechny tyhle dary. Jo, já se mám, že jsou mé, a že jo, například můj. To se jako stává, no. Tak běžte jin, kurva, ne? Nebo něco dělejte, vole. Tady bombarduju, vole. No, zabij mě. Jež, to je tvoje. A nebo moje. OK. Ha? Tak nic. Jak se ti líbí vybouchnout, kamaráde? Jak se ti líbí toto situace, co, kámo? Aha, já umřu? No, I don't think so. Hele, hele, do píče mají vardy. No kurva. OK. Ještě můžu stále šanci přežít. Jako velkou šanci přežít, řekl bych. Ty vlastně mě dorazili, kámo. No ale otázku je, má ultimátku? No je málo. Který někdo může být hard, tak vole mi řekněte. Kurva, on se možná zahraje, ale to vypadá. Aaaaaa! Pomoc! Tak ho záp, ty kurvo! No píši, ty jsi nic netrefil s tou Dianou, já to mrdám. To je dement, ty vole. Já on ale nic netrefil s tou Dianou, viděli jste to? Asi proto to dostal. Mě ty pičo, dobrý jo. Tak nic, hoši, outplay jsem dostal zase. Hej, vole, dívej se na ně. To je degen, bráško. Tak nic no. Tristana? Teď tak kam jdeš, vole, ty? Yeah. Počkej, dám, vole, hoši, dívej. Dívejte se na mě. No. Hej, doma, vole. Garen hráči, ne? No, běžte už, běžte, běžte, aha. He outplayed, I'm sorry. Dajem ho. Ježiš, ještě dneska. Ty vole. Tak to zapte no. Ty pičo, jak valí ten Garen, vidíš to? Co to kurve? Ale jdu flanknout Tristan, mě neví vůbec. Ale ona nežukuje. Je ona běží rovně furt, tak to já to budu nás rovně no, pardon. Ne! O můj bože, já jsem stejně mrtvý, že? No ještě se mě zaultí. Potřebuji všechny vaše ultimátky už, co máte. A Garen má full životy, no. Když on to netrefil! Tak jede gen. Ty vole, takhle umřel, ale s tím mužkem. Zautil vše na prostě. Už máme 24 stacků, boys. Dokázali jsme to. OK. Lolec.
Idom je hrozně zlej streamer, no. Ono netahá všechny svoje diváky. Co nebyl čem ten Zilin, kámo. Okej. Okay. Kámo, tady najetý MMRko, když si dobru 4 dostanu plus 12, ty vole. To je hrozně najetý, třeba musím vyhrát 10 her, abych se dostal do prova do Silveru 3, vole.